V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu Cena ERV Evropské pojišťovny Handicap třetí kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde do vedení Hyacinth, sledovaný Red Rebelem. Na třetí pozici začíná Monela, která se teď posouvá na druhou příčku. Dále je tam také Kittilot a Laran. To znamená, že Red Rebel se teď propadl na pátou pozici. Stále v čele dostihu Hyacinth zavádí soupeře do lahovického oblouku, na druhou pozici se posunul teď Laran, třetí je Monela, na čtvrté následuje Kittilot, pátý je tam pak Red Rebel, za ním na šesté pozici Echorules, společně s Echorulesem také Victory Missile a pole uzavírá College Success, ale teď se tam na poslední pozici propadl právě Red Rebel. Takže College Success je předposlední a teď se vnějškem snaží posunout ze zadní části pole dopředu. Koně jdou do finiše posledních 500 metrů, stále Hyacinth v čele před Laranem. Na třetí pozici následuje Monela u bariéry, vnějškem Echorules s prostorem na útok na čtvrté pozici. Do finiše zbývá 300 metrů, stále je to Hyacinth před teď Echorulesem na druhé pozici a College Success tam jde z vnějšku se silnou koncovkou posledních 200 metrů do cíle. Echorules převzal vedení, ale útočí tam změšku College Success, dále pak stále ještě Hyacinth a také je tam ještě Laran, ale je to Echorules, jisté vítězství, Echorules první, College Success druhý, Hyacinth třetí, dále Victory Missile na čtvrtém a Laran pátém místě. Viděli jsme dnešní šestý dostih cenu ERV Evropské pojišťovny, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 9, Echorules, reprezentant stáje CK Martin Tour, v jehož sedle byl jeho trenér, jockey Jiří Chaloupka. Jestli zvážení může platit pořadí.